do bytu mi vede 125 schodů, nezavedli mi tam zatím ještě vodu. Čím vyšší stropy, tím vyšší nájem, nestrácím přesto o lidi zájem. No, miláčkové moji, unavený, promrzlý, to víte, že jo. Tak co, pane Boráček, co si dáte? Jo, už vás slyším, už tam běžím. Už to bude. Tak, kdo chtěl to pivo? Je pak je ten můj andílek. Všichni se spolu potkáme, Kára sežene, Kára doveze, Kára opraví. Nebojte se, přátelé. Jo, carevno, ty jsi pro mě zlatý dům. Ahoj, kde jsi, člověče? Nazdar. Ty takhle už jeneš v řady, když se pořádně nenajíš. Počkej. Druhá. Ještě tam dejte to. Dneska to je málo. No a je to. Jo. Jo, jo. Ty hele, chlastej nebo sedí do knihovny, jo? Jo. Tak ho sem dej, jo. Dejel jsem. Nazdar, hospodo. Čau, lidi, nazdar. A naše dvojka je tady. Toník, Pepek. Něco to pro tebe máme, pusinko. No nepovídej. No ne, co si dáte? Rumíček. Gulášek. Na zdraví, krásko. Tak, dobrou chutě. Jo, díky. Děkuju. Dostanu taky něco. Ty máte času dost, pane Tichý. No, tak aby zase já čekal, že jo. Pardon, já bych si to takhle... Tak dáš nám ji nebo ne? Tak pustíš nám tu carevnu nebo ne? Hele, než bych ji dal vám, jo, tak ji radši hodím do šmelcu, kamaráde. Dobrý den. Není tady mezi váma instalatér? A máš žádost? Tak přineš povolení. A za kolik? Jo, no, to si je tak nechle. Zoubíme na ústup, černé kšeft. Vám si koupíte aspoň paráka, vidíte, co teda je, chlapci. Parejte, parejte, vodí. Jéry, co jim se stalo, ne? Kluci, prosím vás, promiňte, nezlobte se. No nic, no. Máš od tebe to Novotnýho? Jo, v pořádku. Ahoj. Ahoj. Je to skvělý, fakt perfektní. No to jsem rád. A tady jak jsme se domluvili. No tak. Kdyby něco, tak zavolám. Ahoj. Víme. Čau. Ahoj. Dobrý den, promiňte. Vám čekají Kára. No, prosím. Mě za váma posílá pan Zelený. Já bych od vás potřebovala jo, nějakou promiňte, nezlobte se. Pojďte. No tak prosím, adresu mám, takže na kdy se dohodneme, sobota nebo neděle. To já jsem na chalupě. Jo takhle. No tak víte co, tak mi dejte klíč, jestli vám to... Dobře. Nevadí, jo? Prýma, no. Dobrý den. Co ty tady? Co já? Co ty tady? Já tady mám dělat vedoucího zprávy. Ale kec. No jasně. No tak to ti gratuluju. No to je bezvadný. Thank you.
Chlapi, tahle doba je naše, takže na zdraví a platím to já, jo? Tichy, sedím, tichy. Co je, kolik máš? 2-2. Přidáme. Tohle máš na tykání, Margit. A něco pro kapelu, jo? Ať to lítá, pánové. My to spolu vezmeme do rukou, jo? Budeš kámoš. Káro, vstávej. Nemáš tady někde okurku? Nemám. Ježiš, mě bolí hlava. Nebo něco kyselýho? Hledej mi pokoj a nech mě spát. A to aby stala sama. Ale nic mi tady nesahej. Já si musím dát aspoň trochu vody. Bacha na karmu. Jo, carevno. Ženská to není špatné. I když už jsem měl jiný krasavice. Ale ve kšeftě se otáčet umí, to jo. Když se ruka k ruce vine, tak se dílo podaří. Ale no tak, carevno, netrucuj. Vy mě vemete? To teda nevemu, chcíplo to. A máte benzín? A co karbinátor? Rozumíte tomu vůbec? Ale co si vlastně zač? Eliška. Mě říkaj Kára. A tohle to je moje carevna. Dobrý den. Eličko. O dva osvečno, o dva osvečno. Naději. Stále čeká. Všechno bude. Víru. Prosím vás, teď jsme taky lidi. Lidi? Pane, tady jste takhle malej. Svět má čtyři strany a noviny v osu. Člověku stačí ke štěstí dvě. Velká a malá, to je náš osud. Tu druhou máme víc oblivě. A zpíváme a na malý straně. Tam je mi nejlíp, na malý straně. Světa, já na ní musím, děj se, co děj. A co jde? My jsme se, šéfe, přišli zeptat na tu multikáru. My bychom ji tedy děsně potřebovali. Kluci, já s ním promluvím, já vám to slibuju, ale já teď opravdu nemám čas. Už je to tak na světě daný, každá věc má nejmín dvě strany. Svůj rub a líc, volební systém, ten zná stran víc. Já stran peněz říkám, že nemám nic. A straním se soudu a nemocnic. Manhlá mě zná ze všech mých stránek, ze strany věje i podzimní vánek. A my zpíváme. Ve kterém okně by si chtěla bydlet? Nebyl tady Tichej? Nazdár, pojď sem, Tichýho, pojď sem. Teď fakticky nemám čas. Tak se večer určitě sestav, prosím tě, jo? Pojď, Kára, pojď se podívat, to je nádherný kvartit. Vidíš, tady máš ampír. To je nějaká Francie, jo, 18. století. Ježíšek. Kára, a lampičky to bylo vždycky moje. No a tohle je unikum. To asi nejdražší věc, co je tady v tom kvartíře, vidíš to, jo? Vidíš ty pendlovky nádherný? Kamaráde, ty by se vyjímají na chalupě, co říkáš?
Taky pěkný kousek. To víš, měli prachy, měli knihy, měli luxus a teď jsou chuť. Já. A bytu je málo. A to není všechno. Pojď se podívat tady ještě vedle do pokoje. Nádherný pokoj. Pojď, jsou tady. Hele. Kára, pojď se podívat, tady mám extra kousek. Pampička zase, jo. A tohle. Vidíš to, jo? To je nádhera. To je anglický ampír, 17. století jsem slyšel. No a tohle je to. No dobře, já vím, no tak nic. Hele, oni přijdou bazaři a všechno tady rozeberou, já ti to říkám. Ale jedno je jistý, ten byt musí být náš. Ty tady je pořád prázdnej. Jak dlouho máš žádost o byt? Žádost nemám. Hele, ty tam máš už 8 let, ale to nech na mě. Ty jsi hlavně sežen ženskou. Že ty máš ještě jiný ženský. Ale co to děláš? Řekni mi to. Ale nech to. Tak kolik jich máš? Dvě? Tři? Řekni mi to. Nech to. Okamžitě mi to. Mami! Je. Ahoj. To je dost. Arture, zahal se. Moment! Dokončím kurva, hned jsem u vás. Co je to za čípka? Takový bohem. Přijel na víkend a máš čtvrtek. Máš to. Tak co ho povíde? Jak jde učení? Asi se vdal, budu mít děti. Máš někoho? Jo, jednoho rostovilýho prdlouše. Má tě rád? Úžasně. Kam jdeme? Uvidíš. Vždycky jsem si přála mít piano. To bude naše. Káro, ona je do tebe cvok. Z tebe se snad ještě stane slušný člověk. Že bude náš, veď miláčku. Tak Kára, jak to vypadá s tím naším bytem? Ale jo, to je dobrý, ještě týden pár věcí. Dobrý, ale poslouchej, já jsem se tě chtěl... No ven s tím, no na něco zeptat, víš. No jasně, tak co chceš? Jak to vypadá s tou žádostí o ten byt? Kára, ty jsi hrozný člověk. Dáš si? Jo. Hele, bezvadný kšeft. Chalupa od Lidský hory 15 000. Co? Jako co? No, od Lidský hory chalupa, vzduch. Já vím, no, ale... Nazdar. Co ten ahoj? Co ten byt mu, jak jsme o tom... Promiň. Mluvili. Koblížek? Ne, to... Kluci, neserte mě s tím letím! To se splní do konce kvartálu, hotovo, Já se s vámi o tom nebudu bavit! Nazdar! Promiň, jo, to rozumíš, to je... Kluci, myslíš, že jsem tady jediný. Počkej, o čem jste mluvil? No ten kvartír, jak jsi slíbil, že se na to... Jo, já už si vzpomínám. Podívej se s tím, co? No, že teď už mám takovou jednu, jako že bych tam měl s kým, no. A znám jí? Ty jsi frája, hele! No, pochopitelně s tou žádostí se dá něco dělat, ale nejde to tak rychle. A navíc, hele, Tonda, Pepik,
Jo, s tím se nedá věřit, jo. To je strašně těžký s nima. Ale mám pro tebe novej kšeft. Jo. Ze svině. Jo, v každý není čas, v každý hodině a prase v mase vede jedině. Potřebuji tě místo tichýho. Če starej. Já jsem rád tam, kde jsem. Ale přece já tam nemůžu mít nikoho cizího u sebe. Já to za něj zkrátka nevemu, chápeš to? To se může, tam musíš o ní opírat, nebo co? Špínu jsem mohl dělat už dávno. A mohl jsem být dál než ty. Studovaný ještě blbej. Tak tady máme poštovní podací knihu, každou poštu je třeba zapsat podrobně, položky denní, které máte, to už uvidíte, a zde máme knihu objednávek. To je zas tohle. To vy nejlepšíte, třeba všechno vyřídit, tady Helenka už vám to vysvětlí, tam už se tomto, ta se toho vyzná, prosím vám, vysvětlíte mu to, ukažte. Když tady budeme dva, tak tam to bude vyřídí všechno, a nejsou žádný průšvih z toho. A kde tady máte bar? Bar? Bar ten tady nikdy nebyl, to si to s něčím pletete. A jak tady budeme reprezentovat, prosím vás? Já! Platí metr piv! Dobrý! Ale to sem. Prosím tě, ty piva. Hele, kamaráde, vykašli se na to. Hele, ty taky, jo. Sokolíci, klídek, jo. Buďte tak laskavý. Pojď, sedni si. Já jsem muzikant a přicházím pan z české země. My jsme muzikanti, přicházíme k vám. Já umím hrát. My mluvíme taky. A to na trumpet. Jak se radí hraje. Takže co ještě dneska? Tohle je za 500, tamto je za 2 kila, tam z toho taky něco kápne. My se carevno nestratíme. Co tady děláš, prosím tě, jak to, že nejsi ve škole? Vyrazili mě. Ale jak to? Nech mě bej! Hele, nastup si! Neopravuj! Neslyšel jsi, nastup si! Dej mi pokoj! Hele, koukej si nastoupit, nebo dostaneš naplácáno na prdel, jasný? To mi neřekneš. Ani ahoj. Ahoj. Nezlob se.
Ahoj. Takže jako vždycky... Kdo je pro? Pardon, já si omluvám. Posaď se. Děkuji. Výborně, kdo je proti? Doufám, že se nikdo nezdržel hlasování. Jako vždycky jednohlasně. Takže považuji dnešní schůzi za ukončenou. Děkuji vám a nashledanou. Tak co, o co šlo? O tvou carevnu. Jde do šmelců. Počkej, počkej. Jak je to s tou mojí carevnou, co? Myslím, že já teď na tebe nemám opravdu čas. Nezlob se. Kdyby jsi hodil čas na schůze, tak jsi věděl všechno. Jo? Můžu dál? Jistě. Já bych se ti chtěl... To... Dáš si kafe? Jo. Tak jo.
Hehehehe.